nejde. Tak. Děkuju. Ty máš kytičku. Kam s ní jdeme? Lechtá, viď? Fousy. Lechtala tě do nosánku. Tam je taky kytička, viď? Tam je, já ji vidím. Tam je taky, ano. Kytí. No? No. Tak, pánc. Máš dvě. Aha, máš dvě. Tak pojď. Opatrně. Máš dvě. Máma. Děkuju, ty jsi hodná holčička. Čmuchy, čmuchy, čmuchy. Aha. Tu druhou taky, jo. Děkuju, ty jsi hodná holka. Ještě, jo? Tam je, aha. Tři. To už jsou tři. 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 To už jsou čtyři. Děkuju, čtyři má mamka. Tam je taky veliká, viď? Veliká. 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 Takhle byla veliká. Jako celá Afrika. Jo, teď pomoct. Tak. Máš dvě. Tak hledá nějaký slzy očička, tak pojedem, pojď.